Dobrý večer. Ta parašát Mišpatým vlastně jako nás zavádí do problematiky, bych řekl, dalo by se říct, práva. A začíná, to je právě na tom, podle mýho názoru, velmi důležitý si uvědomit, začíná otrokem. My vlastně jako v tom našem světě už vlastně otroctví nemáme, to bylo zrušeno, ale vlastně jako to otroctví vlastně jako si připomínáme třeba v ranní modlitbě, kdy vlastně jako děkujeme nebo žehnáme Bohu za to, že nás nestvořil, že nás neudělal otrokem. Hned vlastně jako potom následují ještě dvě další. Ale já bych chtěl vlastně jako se zastavit vlastně jako nejdříve u toho otroka, co vlastně jako znamená ten otrok v současné době. Myslím si, že vlastně jako ten systém toho otroctví sice byl zrušený, ale svým způsobem pořád vlastně jako ještě existuje a působí v rámci prostě demokratické společnosti. Protože člověk, který je otrokem, a to je vlastně jako důležitý si vlastně jako uvědomit, je právně nezpůsobilý, protože vlastně jako je majetkem toho, kdo jej vlastní. To znamená, že ten, kdo jej vlastní, určuje vlastně jako jeho názory, to, jak bude vypovídat třeba u soudu, jak by to bylo, kdyby vypovídal u soudu. To znamená, že ten člověk je v moci jiného člověka, a právě proto vlastně jako je omezen v tom smyslu, že vlastně jako nemůže svědčit u soudu, protože vlastně jako je ne své právní, by se dalo říct. A přitom může být úplně normální. Je to lidská bytost, která vlastně jako z nějakého důvodu upadla do otroctví a vlastně jako ztratila svou svobodu. Nemůže se rozhodovat svobodně. A to je ta druhá část vlastně jako tohodle toho problému, který si myslím vlastně jako není úplně ani zdaleka vlastně jako vyřešen, protože lidé jsou závislí z různých důvodů na někom jiným. Jsou závislí na svém zaměstnavateli, protože je platí. Dejme tomu někdo, kdo pracuje vlastně jako pro hospodského, tak je na něm závislý. A kdyby to bylo v rámci židovství, no tak vlastně jako je tam problém, vlastně jako když pokud by ten člověk se měl starat o ten kašrut a byl vyplácený tím majitelem, tak je na něm závislý a vlastně jako potom můžeme mít pochybnosti o tom, jaký kašrut on nebo ta restaurace pod jeho dohledem vlastně dodržuje. A ten problém vlastně jako se nám vyne vlastně jako celým praktickým životem, protože vlastně jako my jsme byli zvyklí na to, že mnoho lidí kolaborovalo s nějakým režimem, se kterým zrovna nesouhlasíme, ale vlastně jako tahle kolaborace, ta spolupráce s tím, kdo je tím nadřízeným, se vlastně jako netýká konec konců jenom té situace, kdy má člověk nad sebou nějaký režim, který
který ho usurpuje. Ale vlastně a na něm je mnohem závislejší, než třeba na tom zaměstnavateli, ale přesto vlastně jako ten, kdo zaměstnává, má určitý výhody v tom toho podřízeného vlastně jako si přizpůsobit své vlastní vůli, poněvadž má možnost ho vyhodit z práce třeba. A vlastně jako tahle ta právní záležitost je vlastně jako i hrozně důležitá, když vlastně jako uvažujeme o té ranní modlitbě. Tam máme vlastně jako máme třikrát, že žehnáme Bohu za to, že za prvé nás neučinil ne Židem, že nás, respektive, že nás teda učinil Židem. Za druhý, žehnáme mu za to, že nás neučinil otrokem. A za třetí, a to vzbuzuje vlastně jako největší problémy, že nás neučinil tu lidskou bytost židovského vyznání, která je muž, neučinil ženou. Čili vlastně jako tam vlastně jako začínáme u toho ne žida, pokračujeme tím otrokem, čímž je míněn především vlastně jako ten židovský, to vlastně jako můžeme vlastně jako vidět už vlastně jako ze začátku, to je Parashat Mishpatim, protože tam je ten problém, co si počít vlastně jako s tím, že je člověk omezený ve svých, ta lidská židovská bytost je omezená ve svých právech vlastně jako tím, že je majetkem někoho jiného. Ale vlastně jako hrozně podobný případ je vlastně jako se týká manželky, která je opět vlastně jako pod vládou svého manžela a v tom případě vlastně jako taky jsou její práva do značné míry omezena. A tady si u těch žen si vlastně jako můžeme vlastně jako všimnout jedné věci, že vlastně jako je to určitý systém právní, do kterého vlastně jako o kterém mluvíme. Je to právní systém, který se vlastně jako je postavený na nějakým systému hodnot, který vlastně jako ten se dotýká potom každého jednotlivce, který vlastně jako do tohoto systému patří. Toho mimo tenhle ten právní svět existuje ještě celý široký svět a to je ten svět toho, koho Bůh učinil prostě jako gojem, který ho učinil ne židem, který ho učinil jako lidskou bytost, to nesmím zapomenout, mu dal vlastně jako život vlastně jako toho příslušníka nějakého národa, který má nějaké svoje náboženství, svůj hodnotový systém ale nemá vlastně jako žádný vlastně jako nemá žádné místo vlastně v tom židovském právním systému s tou výjimkou, že prostě jako nemůže svědčit, protože vlastně jako na základě své příslušnosti k nějakému jinému systému prostě jako je pod vládou svého krále, respektive své kultury. A vlastně jako ten židovský systém, vlastně jako i kdyby ten člověk vlastně jako byl bezvadný, tak ho vlastně jako nemůže vlastně jako přímo to jako hodnověrného svědka. Tím není řečeno, samozřejmě máme zrovna v této paraše, máme příklady, kdy vlastně jako ten soud
musí dbát na to, aby vlastně jako nevěřil ani tomu židovskému svědkovi, protože to je taky lidská bytost a může vlastně jako být vlastně jako pod vlivem, a to je vlastně jako tam hrozně zajímavý, může být pod vlivem někoho jiného, který ho přemluví k tomu, aby svědčil křivě, a nebo dokonce pod vlivem skupiny, která ho vlastně jako přiměje k tomu, že vlastně jako tak zase znova vydá vlastně jako křivé svědectví v nějaké příči. Čili se to stát může, je to lidská bytost, která je vlastně jako v tomhletom ohledu se vůbec neliší od toho goje nebo od té ženy, ale právně je to člověk svobodný, čili prostě jako, jestliže to dělá, tak je to jeho hřích a stahuje se na něj potom rozsudek i toho soudu, pokud vlastně jako ten soud na to přijde, že falešně svědčil. A jak jsem říkal, vlastně jako u těch žen vlastně jako je to nejkomplikovanější, ale nezapomínejme na to, že prostě jako ta žena skutečně podle toho židovského práva je nějak omezená ve svých projevech svobody, by se dalo říct. Dokud je v otcovském domě, pokud je pod vládou svého otce, tak ten otec vlastně jako za ní vlastně jako rozhoduje. Ale je to například, je to nejlépe vylíčeno v tom, že ta dívka může něco slíbit Bohu, a pokud ten otec to slyší a nic na to nenamítá, tak ten slib platí, ale jenom za toho předpokladu, že on to slyší a nic nenamítá. Ale vlastně jako ve chvíli, kdy ona to prostě jako vyslibovala, tak vlastně jako to ten pán Bůh vlastně jako to, ten slib vlastně jako ani by neměl vlastně jako přijmout. A zrovna tak vlastně jako je to vlastně jako i v případě toho slibu, který by vdaná žena dala Bohu, že například, že já nevím, prostě jako nebude něco dělat, prostě jako nebude nakupovat prostě jako v nějakém obchodě a z nějakého důvodu svýho, a ten manžel prostě jako by to slyšel a tak by prostě jako do toho obchodu neměla chodit nakupovat. Je to příklad poměrně pitomý, no. Ale lepší mě jako momentálně nenapad. A naopak, vlastně jako kdyby to slyšel a zakázal jí to, že to je hloupost, no tak prostě jako ta žena musí vzít ten svůj slib vlastně jako zpátky. Čili vlastně jako to je ten systém, který, o kterém si můžeme myslet vlastně jako cokoliv. Já si myslím, že má hlavu a patu, ale někdo si může myslet, že to tak není. Ale je to systém právní, který vlastně jako tu ženu do tohletoho postavení staví. A ona vlastně jako si, jako židovka musí hledat vlastně jako pro svůj vlastní život vlastně jako pro to nějaké vysvětlení. Já si myslím, že vlastně jako to hlavní vysvětlení je vlastně jako spočívá v tom, co je vlastně jako pro všechny ty tři typy lidí společný. Proč tedy vlastně
nejsou z hlediska židovství, nejsou svobodní. Nebo ta jejich svoboda je v případě toho otroka židovského a té manželky nebo dcery, je omezena. Podle mého názoru vlastně jako je to ta myšlenka jde ještě o stupínek výš, protože vlastně jako ta svoboda neznamená jenom svobodu od jiného člověka, ale i taky svobodu duchovní, která převažuje nad tou svobodou fyzickou nebo tělesnou. Víme, že vlastně jako ty tělesné záležitosti jsou pro nás vlastně jako nesmírně důležitý, ale ve chvíli, kdy vlastně jako převáže ten duchovní aspekt člověka, tak je to nesprávný. A vlastně jako ve chvíli, kdy vlastně jako ten začneme u toho ne žida, jestliže ta lidská bytost je od malinka vychovávaná v rámci hodnot té ne židovské kultury, čili by se dalo říct té kultury, která nemá přímou závaznost vůči Hospodinu a nemá vlastně jako vztah k tomu židovskému pojetí svobody, co to ta svoboda je. Tak takový člověk je vlastně jako v podstatě vydán tomu převažujícímu názoru té společnosti, ve které se narodil, ve které žije. A vlastně jako má tu tendenci samozřejmě se i když třeba má vůči tomu nějaké námitky, ale konec konců se přizpůsobuje, poněvadž vlastně jako ta kultura ho taky oslovuje. Ale oslovuje ho hlavně tím, že vlastně jako oslovuje především jeho tělesnou stránku, by se dalo říct. Včetně, pozor, aby to nevypadalo prostě jako jenom, že oslovuje pouze prostě jako nějaký sexuální záležitosti a tak dále, ale taky rozum, taky mozek. I ten je fyzický. Čili vlastně jako ten celý systém je, řekl bych, i právní, vlastně jako je postavený na tom, ta společnost je určující pro fyzický život. Co tím nechci říct, že vlastně jako to židovství vlastně jako toho tělesného života vůbec ne, to vlastně jako uvidíte, že budete číst tuhletu paraši. Že s tím nemá nic společného. Naopak. Ale právě vlastně jako v tom, že vlastně jako nás učí a nutí nás svým ten systém, to tělesné si podmanit vlastně, si ovládat to tělesné. A tím se dostáváme vlastně jako zpátky k té ženě, která vlastně jako samou svojí podstatou je mnohem závislejší na tom, co je tělesné v člověku. Což neznamená, že nemá rozum, že něco chybí, ono jí zase něco přibývá. Přebývá. A vlastně jako pokud vlastně jako jí srovnáváme s tím průměrným mužem, tak vlastně jako žádného rozdílu tady nevidíme a občas vlastně jako naopak vidíme, že ty ženy jsou moudřejší než ty
než my mužtí. Ale ten princip je vlastně jako založený vlastně jako na tom, že ta žena vlastně jako má právě v té fyzické sféře, v té tělesné sféře mnohem, mnohem důležitější a zásadnější úlohu než ten muž. Protože ta žena vlastně jako je, rodí děti, vychovává je od malinka, kojí je, musí, stará se o ně a tedy. A proto taky vlastně jako je osvobozená od některých povinností, které ten muž má. Jo, protože ten muž je volnější a může například si, dát čas na raní, odpolední a večerní modlitbu, zatímco ta žena prostě jako je závislá vlastně jako na okolnostech, s dětma, já nevím, jestli tečem, teda utíká mlíko z hrnce, nebo prostě jako to, prostě se nemůže tolik soustředit na tyhle ty věci, na který by se měl a má soustředovat ten její manžel a ten otec té rodiny. A teď vlastně jako ještě na závěr bych chtěl vlastně jako si zdůraznit jednu věc. Ta celá paraša Mišpatim vlastně začíná nejtragičtější, bych řekl, úrovni toho židovského života. U toho začíná tím otrokem. Tam, kdy vlastně jako ten člověk, ten židovský člověk, který je z principu svobodný, upadne do otroctví. Ale tím je pozor, tím není míněno to neštěstí, že upadne do otroctví prostě jako nějakých pirátů, ale naopak, je to v rámci toho celého systému, kdy vlastně jako třeba spáchá nějaký zločin nebo přečin a je odsouzen k tomu, aby vlastně jako to odpracoval vlastně jako dejme tomu, ukradne někomu něco a musí odpracovat, nemůže mu to vrátit, tak jak by to bylo na místě, tak to musí odpracovat. Ale je to pořád svobodný člověk v principu a proto vlastně jako 6 dní prostě jako musí si to odpracovat. Mimochodem ještě vlastně jako jsou v Talmudu další stížení vlastně jako z hlediska toho zacházení s takovým židem, vlastně jako z hlediska toho jeho židovského pána, až po to, že vlastně jako nesmí příliš zatěžovat prací a tak dále. Ale ten princip je, že ten člověk koncem 6. roku má vyjít na svobodu. A pokud nechce, což se může stát z nějakého důvodu, jako to nemáme často rozebírat, tak pokud nechce, tak vlastně jako se může prodloužit vlastně jako ten svůj pobyt v tom otroctví, který se mu zalíbil, vlastně jako až do Jovelu, čili až do 50. roku, ale ne od té doby samozřejmě, kdy nastoupil tu službu nebo ten trest, kdy si řekl, já už tam zůstanu, u něho zůstanu, třeba je tam napsáno ad olam, že zůstane u toho pána ad olam. Ten olam je proto chápán v souvislosti právě s tím, že vlastně jako je na jiném místě řečeno, že vlastně jako na Jovel, na ten 50. rok toho jubilea, těch sedmi roků od odpočinku země,
má prostě jako být na svobodu. Čili ten vlastně jako tam, kde se píše jenom olam, tak je to taky časová jednotka. No ten čas je v židovství nebo v té toře vlastně jako vždycky spojován, ne, pardon, ten rok, ten, pardon, ten svět je chápán jako časoprostor, ale je to uzavřený časoprostor a měl by vlastně jako, a trvá vlastně jako těch 50 let. Tak já už se to trošku přetáhl. A pokud máte nějaké poznámky k tomu, tak mimochodem ještě bych rád vám tahle ta knížka, jestli ji vidíte, vidíte to? Takže to vyšlo teď, to jsou týdenní čtení Tóry od pana rabína Jonathana Sachse blahé paměti ke knize Exodus. Já jsem si to tady taky připravil, nejenom abych vám to řekl, ale něco ještě z toho citoval, ale už jsem se k tomu nedostal.